Byla někdy situace nebo chvíle, kdy jsi říkal, že už si to fakt přestřelil, že třeba už si byl na hraně vyhazovu? Tak to bylo, těch situací bylo docela dost. Víc takových, bylo jich víc, balancoval no, na hraně, jo? Bylo jich víc, když jsem třeba jednou jsem utekl vlastně za manželkou z hotelu, takže to byl trošku průser a vlastně jsem to protáhl až do rána. Sice to bylo jakoby hotel až po zápase. Jsme jezdili vlastně jedno období i po zápase na hotel, takže to jsem vlastně utekl a dostal jsem pak 100 000 pokutu a jeden zápas jsem nehrál. Pak samozřejmě známá asi ta... A proč jsi za ní utíkal? To byl jak ten v tom filmu, jak jeli na ty hory a ten jeden utíkal furt za manželkou. Jo. S tebou mě baví svět. S tebou mě baví svět, ano, přesně. Chtěl jsem ještě, byl to, chtěl jsem jí vidět, ještě jsem si tolik nenabažil jako třeba teďko, teď už bych možná neutíkal, ale ještě jsem si jí nenabažil, tak jsem za ní vyrazil, ona pak šla domů a já jsem ještě s kamarádama pokračoval, takže to byl takový velký průser. Takže počkej, tak jak to bylo? Ty jsi šel za manželkou, ta pak šla domů? No s manželkou jsem strávil nějaký dvě, tři hodinky a ono... Jste si povídali? Ve dvě v noci utáhne, že jde spát. Tak říkala, tak běž a já jsem ještě... A proč jste byli na hotelu po zápase, taky to je za... Jo, to se mi taky nelíbí. Já si myslím, že to je horší než lepší, protože kolikrát jsme se třeba slezli po tom zápase. Mohli jsme se třeba rozejít domů za rodinama a místo toho jsme se slezli na dvou pokojích nebo na jednom pokoji a stejně jsme si tam to pivo dali. Takže... A to byl kterýho trenéra nápad? Myslím si, že to byl trenér Pivarník. Tam se to lámalo, trenér Uhrin, trenér Pivarník. Takže to by Vrba neudělal takovéhle nesmysl. No, myslím si, že to je trošku šlápnutí vedle, že po zápase. Před zápasem ještě to chápu. Okay, jasně, ale spíš při venkovních zápasech, doma taky ne, ale po zápase je to podle mě nesmysl. A oni na to přišli, jsi zdrhnul? Oni na to přišli, protože jsem přišel v docela dobrém stavu na trénink a vlastně i my kluci říkali, že vlastně, když nastupovali do autobusu, tak počítali a samozřejmě bylo tam -1, že? takže bylo jasný, že někdo chybí. A hned věděli kdo, ne? Podle mě. Tak to nebylo tak těžký zjistit. Ale odnesl jsem si to i s pokutou, i s tím zápasem, co jsem pak neodehrál na Bohemce. Ale nic podobného. A v médiích tenkrát, jak se to urovnalo? To se neříkalo asi, tenhle důvod oficiálně. Byl zraněný nějaký sval, ne? Svalový problémy. Takhle to většinou bývalo, že ten klub ani to nemůže podle mě nějak potvrzovat. Měl jsem svalový zranění. Takže string. Já jsem natažený zadák asi z té noci možná. Takže já si to fakt natáhl. Takže jo, já si myslím, že jo. Další rozhovory se zajímavými sportovními hosty najdete na sociálních sítích O2 TV Sport.